Hezký dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u klávesnice, který si můžete naladit vždy u nás každé pondělí a středu od 19 hodin. V dnešním pořadu, Hovorech u klávesnice, tu máme exkluzivního hosta, kterého přivítáme ve studiu a tím hostem je Eva Michaláková. Evi, ahoj, vítej u nás. Ahoj, zdravím všechny posluchače. V České republice snad neexistuje jediný člověk, který by se v nějaké souvislosti nesetkal se jménem Eva Michaláková. Troufám si tvrdit, že sama Eva by tuto svou nechtěnou publicitu raději vyměnila za své děti, které jí byly v Norsku odebrány. Všichni víme o tom, že v Norsku panuje velice rozsáhlý pěstounský biznis, kde jsou z umělých, často absurdních příčin odebírány děti z rodin takzvanými sociálními orgány. Ano, hovořím o soukromé organizaci Barnevernet, pro kterou každé odebrané dítě znamená zisk. Například ve Finsku v roce 2011 bylo ukradeno 16 500 dětí. Francie rok 2008 110 000 dětí, Německo za jediný rok 70 000 dětí, USA podle statistik 300 000 dětí bylo odebráno, Izraeli bylo dosud odebráno 75 000 dětí a v Norsku žije zhruba 1 000 000 dětí, z toho je zhruba 200 000 dětí ukradeno, což je každé páté dítě. Tato děsivá čísla podtrhují tragické osudy zoufalých rodičů, kteří často nevědí, co dál. U Evy Michalákové je zklamání dvojnásobné, protože kromě norských úřadů selhávají i úřady české. Uhýbavé pohledy, krčení rameny, stovky výmluv úředníků a politiků, kteří nechtějí do soukolí tohoto pěstounského biznisu jakkoliv zasahovat. Všichni ale zapomínáme na to, jak se musí cítit samotná Eva Michaláková, když žádné cesty nezabírají. Evi, než se dostaneme k samotným tvým začátkům, zkus nám sdělit, v jaké fázi se tvůj spor na vrácení dětí nachází nyní, protože Štrasburský soud pro lidská práva tvé odvolání proti rozhodnutí norských soudů zamítl. Stejně jako delegace českých zákonodárců v Norsku selhala, tedy v jaké fázi je ten případ nyní ohledně navrácení dětí? My jsme jeli znovu celé to norské kolečko soudů a dostali jsme se vlastně až k tomu poslednímu soudu s odvoláním, který Nejvyšší norský soud odvolání zamítl, takže jsme měli volnou cestu do Štrasburku a teď se finišuje stížnost do Štrasburku. A respektují nějak norské soudy běžně rozhodnutí Štrasburského soudu pro lidská práva, nebo ne? Norské soudy, tam nejde o to, o ty norské soudy, tam jde o to, že ani Barnevernet nerespektuje rozhodnutí norských soudů. I když někteří rodiče vyhráli nad Barnevernetem soudní spory, jakož třeba ten případ, ti už vyhráli soudní spor, myslím, po druhé, a Barnevernet tady toto rozhodnutí soudu vůbec nerespektuje, takže ani samotný Barnevernet nerespektuje rozhodnutí norských soudů, jestli to správně chápu. Nebo se proti tomu rozhodnutí soudů neustále odvolávají a roky běží a děti rostou a odloučení od rodičů je stále větší a větší. Vraťme se zpět do tvého příjezdu, Evy, do Norska v roce 2004. Ty jsi vlastně jezdila do Norska už od roku 2003 za tvým ex-manželem Josefem, k němu se dostaneme za chviličku. Jak bylo pro tebe Norsko atraktivní tehdy, nebo proč jsi si jako tvůj cíl pro bydlení vybrala právě chladné Norsko? Já jsem po střední škole plánovala odejít a žít a studovat buď v Anglii nebo v Americe, protože v Americe mám také rodinu, ale věci se vyvinuly bohužel tak, jak se vyvinuly, dnes už to zvrátit nelze, ale na Norsku se mi líbila ta divoká příroda, hory, moře, možnost rybaření, nádherné túry. A jak tě přijímala komunita ve tvém okolí? Jsou Norové přátelští, anebo naopak odtažití, drží si odstup nejen tady od cizinců, ale i od, řekněme, sebe samotných? Oni jsou takový více studení, nejsou takový vřelejší jako Češi, že tady v Norsku není až tak časté, aby třeba jako když vidíte v Česku, když jedete například po dálnici a vidíte, že někdo má problémy s autem, zastavíte, tomu člověkovi pomůžete. Nebo je třeba, lidem, kteří potřebují pomoci přivést k doktorovi. Jasně. Norové nejsou takový, ale zase mohu říct, že pokud v Norsku najdete přítele, člověka, kterému můžete věřit, tak ten přítel nebo přítelkyně bude člověk, kterému můžete věřit a ten člověk bude váš přítel dlouhou dobu. Jako třeba, když srovnám lidi na Moravě, odkud já pocházím, na Moravě je velice normální, že lidé se sejdou, grillují, jdou do vinného sklípku nebo večer do restaurace, do pizzerie nebo na kafe. V Čechách tam je spíše to pivo. A tady v Norsku ne, že by lidé nechodili na pivo, ale rodiny se spíše drží doma. Aha, takže takový ten společenský život tam příliš nebojí. Ano, člověk prostě cítí ten jistý odstup. A jak jsi se s tím vyrovnávala, když jsi poprvé cestovala do Norska, takovým tím odlišným přístupem komunity? Já jsem nejdříve nevěděla, jestli v Norsku zůstanu nebo nezůstanu, protože já jsem nejprve do Norska jezdila jenom na návštěvy a potom se mi podařilo najít práci, jak se narodily děti, ale předtím, než se děti narodily, tak jsem do Norska jezdila pouze na návštěvy a potom jsem se rozhodla zůstat, když jsem otěhotněla a žádali jsme o rodinné sloučení, jenomže z toho důvodu, že ex-manžel nepracoval, tak ta ekonomie nebyla zajištěná a mě norský cizinecký úřad zamítl povolení k pobytu. Aha. A když jsem se potom vrátila, my jsme tedy podávali, ještě předtím, než jsem odjela, tak jsme podávali odvolání proti tomuto rozhodnutí, protože Denísek, vlastně prvorozený syn, už byl na cestě a narodil se v Norsku během podání toho odvolání a přesto nám zamítli povolení k pobytu, takže já jsem se s Daňulkou vrátila do České republiky, kde jsem s ním přes rok a několik měsíců žila u mých rodičů. A potom jsem se vrátila do Norska, našla jsem si práci a získala jsem pracovní povolení. A tehdy byly jiné zákony, tehdy nebyly ještě ten EOS a Evropská unie. Tehdy to bylo tak, že člověk musel vydělávat určitou peněžní sumu, aby mohl zůstat v Norsku, aby dostal to pracovní povolení a po určité odpracované době mohl člověk požádat o trvalé povolení k pobytu. Aha. Měla jsi ve tvých začátcích, kdy jsi se musela žít a aklimatizovat s prostředím, měla jsi velké problémy s norštinou? Je to těžký jazyk vzhledem k tvému pracovnímu uplatnění? Ne, ani ne, protože já jsem už z dřívěžka uměla německy, já jsem na střední ekonomické škole studovala němčinu a už od malička mě zajímaly cizí jazyky jako angličtina a němčina. Ruštinu jsme se také učili na základní škole a když já jsem přijela do Norska, tak já jsem používala němčinu nebo angličtinu. A Norové tam spíš mají jako druhý jazyk angličtinu nebo němčinu? Ano, oni mají ve škole mají děcka angličtinu a němčinu. A jaké práce si v Norsku vykonávala? A bylo vůbec těžké pro cizince si v Norsku najít nějakou práci v rámci například pracovního povolení? Protože Norsko není v Evropské unii, takže to mohlo být docela obtížné. Tak v Norsku ze začátku, jak jsem pracovala, když jsem chtěla pracovní povolení, tak mi vcelku bylo docela jedno, jakou práci budu vykonávat, takže jsem nejprve pracovala jako uklízečka, potom jsem získala práci v prádelně, tam jsem vyřizovala, balila objednávky pro hotely a nemocnice a poté, co jsme se přestěhovali s přítelem na sever Norska, tak jsem pracovala jako asistentka pro starší lidi, kteří nebydleli v domově důchodců, ale kteří ještě zvládli bydlet ve svých domcích nebo ve svých bytech a tím jsem zajišťovala jak úklid domácnosti, tak případně vyzvednutí léků nebo pokud potřebovali nakoupit něco v obchodě a tak. A zároveň tehdy jsem začala pracovat i ve školce. A když jsem viděla, když jsem jednou zahlédla inzerci, která nabízela možnost přeškolení na vychovatele dětí a mládeže, tak jsem se rozhodla proto, že vystuduju tuto školu. Tu školu mám ukončenou, teď jsem na praxi jako učeň ve škole. A jedna moje kolegyně, ta studuje také a jí chybělo pouze pár měsíců praxe ve školce, zatímco já jsem ve školce pracovala už dříve a mě chyběla praxe ve škole, takže já teď přes léto budu pracovat ve školce jako výměnu za tu kolegyni, aby si dokončila praxi a od podzimu budu zase zpátky ve škole. Takže ti budeme držet palce, ať to zdárně zvládneš všechno a ukončíš. Ale vrátíme se zpátky, jak jsi se vlastně seznámila s dnes už tvým ex-manželem Josefem a kdy jste se vzali? To bylo v Chorvatsku, já jsem pomáhala překládat turistům z angličtiny a on byl v té skupině. My jsme nejdříve byli kamarádi, navštěvovali jsme se a potom, co jsem otěhotněla v roce 2004, tak v únoru 2005 jsme se vzali v Norsku. Aha. Když jsi otěhotněla tedy s tvým prvním synem Denískem, ty jsi vlastně žádala cizinecké úřady v Norsku o rodinné sloučení. Jak to probíhalo, jak to dopadlo tedy nakonec? Ty jsi to zmínila. Jak již jsem říkala, dopadlo to tak z toho důvodu, že ex-manžel neměl tehdy práci a byl na sociálním zabezpečení. Tak my jsme to rodinné sloučení nedostali, povolání k rodinnému sloučení tedy nedostali a i když jsme podávali odvolání a Denísek se narodil v Norsku, já jsem se musela vrátit do České republiky, ale jak už, já bych chtěla zdůraznit, jak spousta lidí v Česku roznáší pomluvy toho typu, že děti jsou Norové. Tohle bych ráda vyvrátila, protože jak já, tak i ex-manžel, i děti jsou Češi, nejsou Norové. Totiž to samé tvrdila i dokonce norská velvyslankyně, že děti žili pouze v Norsku, takže to není pravda. Děti pouze v Norsku nežili. Pokud se zeptáte sousedů o Doníně, tam, kde žije moje matka, kde žila moje sestra, lidé, co mě znají, ti vám to mohou potvrdit také. Ano, určitě. To je třeba zdůrazňovat tyhle ty věci, přesně tak. V roce 2005 se vám narodil syn Denísek a v roce 2008 Davídek. Jaké to je v Norsku vychovávat děti? Je potřeba nějak přizpůsobit výchovu tak, aby člověk takzvaně nevybočoval z toho standardu, co je v Norsku neakceptovatelné, řekněme? Ano, tady například je takový zvyk, že děti dostávají cukroví pouze v sobotu. Ve školkách není velmi obvyklé, aby se dětem mazala marmeláda na chleba. To vidím i sama ve školce. Jediné, co obsahuje cukr ve školce, je tady, oni tu vyrábí takový typ sýra, ten chutná jako karamel, jmenuje se Prim. Pokud byste dítěti namazal Nutellu do školky, to je tady nemyslitelné. Proč? Jakože se sleduje kvalita stravy dítěte, nebo nutriční hodnota, nebo proč? Oni tady jako mají jeden zdravotní program, to se jmenuje Fem om dagen a to tam jde o to dodat dítěti co nejvíce vitamínů. Tam jde o to, aby strava neobsahovala mnoho cukru, aby dítě dostávalo ovoce a zeleninu. A co třeba nám v našem středoevropském prostoru přijde naprosto normální, zasahují norské úřady nějak direktivně a nevypočítatelně do výchovy dětí, co třeba u nás je naprosto běžné. Když dítě nadměrně zlobí, tropí na plechu, pobíhá po silnici třeba, tak se i po několikrém napomenutí prostě plácne přes zadek. Tohle se v Norsku hlídá, hlásí a tvrdě postihujete. To je tady nemyslitelné, tady s dítětem musíte se k němu, to je i ve školce. Já když pracuji ve školce, tak musím pracovat tím stylem, že se k dítěti posadím a oči musí být ve výši očí, musí tam být vlastně oční kontakt s tím dítětem. Aha. A člověk se musí pokusit uklidnit mnoha jinými způsoby, ale plácnutí je vyloučeno. A to je tam přísně střežené? Jakým způsobem přistupuješ k tomu dítěti? Musel si podstoupit nějaké psychologické průpravy pro to, abys vůbec měla kvalifikaci komunikovat s těmi dětmi? Ano, tady člověk, člověk, který chce pracovat ve školce nebo co studuje ten obor vychovatel dětí a mládeže, má zkoušky ze zdravotnictví, musí mít i kurz a diplom z podávání první pomoci, vykonávání povolání, komunikace, vlastně sociální proces, veškeré tyto věci, jak psychologie, tak způsoby komunikace, všechno tohle. Jak jsem se zmínil o tom plácnutí přes zadek, tak to se přitýká všech dětí na území Norska, tedy i turistů. Ano. Co se může stát takovému rodiči, který uplatní tuto sice krajní, ale řekněme standardní výchovnou metodu tady ve střední Evropě? Tak buď bude na něj zavolána policie, nebo bude na něj zavolán barneven. A A čeho všeho se v Norsku vyvarovat, aby si na nás Sparnevern nevyhrnul rukávy? Jaké jsou ty elementární prvky výchovy, které jsou v Norsku prostě neakceptovatelné? Co rodič může dělat a kam si až může dovolit zajít? Zvyšovat, pokud mluvíte na dítě a okřiknete dítě nebo mluvíte příliš vysokým hlasem nebo řeknete dítěti nějaké sprosté slovo, pokud pijete alkohol v přítomnosti dítěte nebo díváte se na filmy pro dospělé. Tohle to všechno je neakceptovatelné. Tím samozřejmě nemyslím filmy jako porno, ale myslím filmy toho charakteru pro dospělé, kde jsou nějaké násilnické scény nebo kde se dva lidé spolu milují. To, co jsem četla na ten článek na Facebooku, jistě najdu odkaz. Tam bylo psáno, že v norské televizi pro děti se děti učili o tom, co znamená penis a co znamená vagina. A ano. To byl pořád, možná jste o tom slyšel. Ano, slyšel, ano. Ano, to byl pořád pro malé děti. To bylo dokonce i v německé televizi Kika a i norští psychologové právě tvrdili, že je prospěšné, aby dítě do 9 let sledovalo porno, což je neuvěřitelné. Tohle je nemyslitelné v souladu s tím, když porovnám to, co oni používají, Sparneven, co používá vůči rodičům a co oni pustí do televize, tak tohle mi připadá hodně přitažené za vlasy. Co třeba takové nucení do jídla? Nemyslím, když to dítě ti vážně nechutná, ale takové to vzdorovité nedojídání, na což zpravidla odpovídáme. Co by na to řekli děti v Africe? Tak je to v Norsku běžné? Tak teď, jak pracuju ve škole a ve školce, tak samozřejmě my se snažíme, aby dítě do sebe dostalo co nejvíce jídla, ale jestliže některé dítě vzdoruje a nechce jíst, nebo má bolesti zoubků, tak tohle samozřejmě akceptujeme, ale do školky chodí i děti. Teď tam bylo tím, než dítě přihlásila do školky, tak neskusila tekutou stravu pro dítě, takže tam s tím dítětem byly trochu problémy, ale samozřejmě rodiče se musí snažit, aby dítě dostalo živiny do těla a případně pokud má nějaký zdravotní problém, tak na dítě musí dohlížet lékař a musí chodit na zdravotní prohlídky. Určitě jsme všichni dostali zaracha za nějaký velký prohřešek. Jak je to v Norsku vnímáno? Asi jako omezování osobní svobody dítěte? Nebo? No to jistě, určitě. Takže pokud by se dítě o tom zmínilo ve škole, tak zcela jistě můžete mít problém s Barnevernetem. Ale já zase mohu říct, když jsem byla na praxi na zdejším Barnevernu, to bylo v souvislosti s tou školou, kterou studuju, tak mně se zdá, že já jsem natrefila na jediného normálního člověka za celou tu dobu. Aha. Takže já nemohu zase soudit veškeré pracovníky Barnevernu. Já odsuzuju Barnevern jako celek. Co tam převažuje za tendence, že jo, a tak dále. No, když se přesuneme k tvým dětem, tak když děti začaly chodit do školky, nejprve starší syn Denis, líbilo se jim v norské školce, řešili tam jazykovou nebo třeba i kulturní bariéru, museli se s něčím podobným vypořádávat? No, samozřejmě, protože děti ze začátku byly zvyklé na češtinu. My jsme s nimi mluvili jak česky, tak norsky a ještě, protože ex-manžel byl nedoslýchavý, tak děti se učili i znakovou řeč. Jo, znakovku, jasně. A ze začátku, když Deňulka začal chodit do školky, tak jistě tam byly nějaké ty problémy se začleněním do kolektivu, ale poté, co začal více mluvit, tak získal kamarády a ve školce se mu líbilo, ale potom, když jsme se přestěhovali do Steinbergu, tak byl tam jeden kluk, který Deniska šikanoval a na toto jsem si už několikrát v té školce stěžovala a vyžadovala jsem schůzku s rodiči toho chlapce, ale nebylo mi nikdy vyhověno. Naopak ředitelka té školky se své jednání obrátila proti mně. A ještě jedna věc, protože Denisek je malý vzrůstem. On už měl od malička problémy s polikáním jídla a lékař v nemocnici mu konstatoval diagnózu reflux. To znamená? Já jsem školku upozorňovala na to, že Denisek potřebuje jídlo. Ze začátku on potřeboval jídlo rozmělněné, spíše kašovité. A já jsem přitom i ve školce, to je také jako součást soudního spisu, já jsem přitom, když Denisek nastoupil do školky, podepsala tento papír, že Denisek musí ve školce dostávat léky, jenomže školka mu tyto léky odmítla podávat. Byli oba kluci nějak charakterově rozdílní, Denis i David, nebo se povahově shodovali spíš? Děti se měli velmi rádi, ale oba dva chlapečci byli velmi rozdílní. Zatímco Denisek byl klidný, Davidek byl šídlo, neposedný, věčně s tím něco šílo. Denisek, jemu se líbily hodně Disneyovky, Pat a Mat. On byl spíše takový chlapeček, že rád kreslil, stavěl si z lega, četl si encyklopedie, zajímalo ho všecko, co se týká zvířat. A s ex-manželem, když chodil do přírody, tak hodně také používali foťák, fotili stromy, fotili kytky, fotili labutě na řece. Denisek byl spíše takový, že ne samotářský, ale on rád i seděl sám pro sebe. On měl svůj okruh kamarádů, ale měl i chvilky, kdy rád seděl sám pro sebe a sám se hrál, nebo sám si něco stavěl z kostiček nebo z lega. Davidek, ten byl takový, že když někde vletěl, tak to byl prostě vítr, to byl prostě maličký uragánek. Jasně. Čertík. Věčně veselý, věčně pozitivně naladěný. A ve školce, když obě dvě děti spolu chodily do školky, tak většinou jsem je našla spolu, protože Denisek na Davidka vždycky dával pozor. A jak do školky začal chodit ten chlapec, o kterém jsem mluvila, tak začaly ty problémy, že Davidek mohl přijít domů a plinku mýval plnou písku. Denisek, ten mohl přijít, to také bylo, to se stalo, že Denisek jednou při potyčce s tím klukem spadl a měl zraněný red, krvácel. Když jsem si také na toto stěžovala, znovu mne ředitelka odbyla. Davidkovi rozbili ve školce brýle, také znovu stížnost, žádná reakce. Jak jste s dětmi trávili třeba volný čas, nějaké aktivity, výlety a tak dále? Spolu třeba jezdili jste? Ano, my jsme rádi chodili na túry a jak já, tak i ex-manžel, nás zajímala hodně historie, takže my jsme hodně často jezdili do muzeí, na túry. Velmi často jsme jezdívali do Oslo, procházeli jsme se podél moře. I v té oblasti, kde jsme bydleli ve Steinbergu, tak tam je také krásná příroda, řeka, možnosti rybaření, hory. My jsme s dětmi jezdili na túry v České republice, například do Vyškova, do Dinoparku nebo na koupaliště. Když jsme byli v létě, skoro každý den jsme chodili na túry. A v Česku to, když jsme přijeli k mým rodičům, nebo k sestře a k švagrovi, tak nebylo jediného dne, aby jsme seděli. Děti byly aktivní. Tak posuneme se kapku dál. V březnu 2011 podala učitelka ve školce stížnost s podezření ze sexuálního zneužívání. Co představovalo podnět té stížnosti, která byla smyšlená samozřejmě? Tam bylo i zmínka o tom, že děti si měly stěžovat, že je tatínek budí v noci, jenže tady jde o to, že v Norsku je dlouho na podzim a v zimě tma ráno. A ex-manžel, on začínal v práci, pokud si dobře vzpomínám, tak to bylo v 7 hodin. A já jsem začínala v práci v 6, o půl sedmé. A to bylo vždycky tak, že já jsem děti musela budit a to bylo ještě tma. Já jsem dětem vždycky nachystala svačinové balíčky, ex-manželovi jsem také nachystala svačinu do práce. Ex-manžel vždy doručil děti do školky. Pokud on přišel domů dříve, tak děti vyzvedl. Pokud já jsem přišla dříve, vyzvedla jsem děti já. Školka si také stěžovala na to, že děti byly vyzvedávány pozdě, ale my jsme neměli žádnou rodinu, která by děti vyzvedla, nebo někoho, kdo by na děti dával pozor. Takže toto jsou naprosto nesmyslné důvody používat za důvod odebrání nebo za důvod udání to, že děti byly dlouho ve školce. Nebo například oni tam komentovali to, že matka jde okolo školky s taškama a nevyzvedne děti. V té vesnici, kde my jsme žili, tak tam nebyl žádný obchodák, kde já bych mohla nakoupit jídlo. To bylo až ve městě. A když já jsem šla z práce, tak je přeci logické, že jsem nakoupila jídlo a když jsem táhla 2 tašky, tak jsem nemohla vyzvednout 2leté dítě, které je tak živé, že běhá všude. Pokud mám malé dítě, tak jdu s ním po vozovce nebo po kraji vozovky, tak musím neustále jej držet za ručičku, aby mi nevběhl pod auto. Takže já jsem udělala logicky to, že jsem šla domů, odložila jsem tašky doma a šla jsem a vyzvedla jsem děti ve školce. To je zcela logické, každému by to došlo, bohužel školce to nedošlo. Jo. Bohužel. Došlo tam ze strany školky k nějakému varování, že jsou vaše děti podrobovány nějakému psychologickému výslechu ohledně této stížnosti? Ne. Vůbec. Denisek navštěvoval psychologa dříve, protože Denisek už jako maličký měl noční děsi a špatně spal a špatně prospíval. A dlouho, téměř 2 roky, jej tahali po psycholozích, než je napadlo poslat Deniska na podrobné vyšetření žaludku a polikaci trubice. Tehdy měl Denisek 24 hodin připevněný batůžek s přístrojem, který počítal, kolikrát za 24 hodin Denisek polkne, a kyselost žaludku. Tehdy objevili, že žaludeční šťávy se vracejí do jícnu a způsobují podráždění jícnu a neschopnost správně polknout jídlo. A jakmile lékař objevil to, že Denisek trpěl tím refluxem, předepsal mu vitamíny, které jsme mu doma podávali, což školka odmítla. Kdy a jak došlo k samotnému odebrání dětí? Tobě je vlastně odebrali zákeřně přímo ve školce, zavolali ti vlastně potom, co ti je odebrali? Ano, oni mě, já jsem byla v práci a oni mi zavolali, že nemusím děti vyzvedávat ve školce, protože je odebral Barneven. Informovali vás norské úřady průběžně o tom, co se s dětmi děje, kam jsou umísťovány a tak dále? Ze začátku já jsem neměla vůbec zprávy o tom, kde děti jsou, u koho žijou. Potom mi řekli, že děti žijí u pěstounky blízko ostrova Utoja. To byla přípravná pěstounka. Po určité době, když děti byly odebrány, tak já jsem měla možnost děti u té pěstounky vidět a hned ze začátku jsem zaznamenala nevraživnost ze strany pěstounky, což zaznamenala také a zapsala do zápisu samotná pracovnice Barnevernu a později i přihlížející při schůzce. A ta první schůzka po odebrání, já jsem se mohla rozhodnout, jestli uvidím děti společně s ex-manželem nebo sama. A poněvadž Barnevern uváděl jako jeden z důvodů toho, že děti se bojí otce, já jsem se rozhodla tedy pro společnou schůzku, abych viděla, jestli děti se skutečně toho otce bojí. Jenomže při té schůzce já jsem žádný strach u dětí neviděla. Naopak. Děti... Jsi uvěřila, že to je vlastně lež. Pokud by děti měly strach z otce, tak by se k otci nechovali tím způsobem, jakým se k němu chovali na té schůzce, ať už by byli jakkoliv. A chovali se tedy k vám oběma vřele, stískalo se jim? Ano, na té první schůzce se děti nechtěli nás pustit a pracovník Barnevernu mi děti vyrval z náručí a Denisek, když byl posazen do auta, tak mu byl násilně zapnut bezpečnostní pás. A tehdy syn zvrátil hlavičku dozadu a zaskočil mu jazyk v krku a začal se dusit. A nikdo z Barnevernu na to nereagoval a ex-manžel tehdy odstrčil toho muže, který byl přítomen při zkusce a Deniskovi pomohl. Vytáhnul mu jazyk, Denisek začal zvracet a začal znovu dýchat. To je šílený, to je šílený. Poslankyně Jitka Chalánková je přesvědčená, že udání školky bylo vykonstruované a podle ní české úřady pro navrácení dětí tobě nic neudělali. Vy sami jste urgovali norské úřady, kromě policie, která vám asi moc nepomohla, tak i třeba právníci nebo český konzulát. Jaká byla odezva těchto všech institucí? Prakticky žádná, protože jak české úřady, také i pan Sobotka, i prezident Zeman posílali notu do Norska, jenomže norské úřady na tyto dopisy nijak vřele nereagují nebo napíšou takovou odpověď toho typu, že oni se nemohou vyjadřovat k této kauze, že ta kauza spadá pod Nedre Eiker oblast. Pod to Barneven, které je zodpovědno za odebrání dětí. Také v souvislosti s tímto vychází i spousta protichůdných vyjádření, jako například paní velvyslankyně Norska v České republice Siri Schleitnerová nebo i norská Erna Solberg a jiní norští politici se vyjádřili v tom smyslu, že medializace nemůže být použitá jako jeden z argumentů pro odebrání dítěte nebo rodičovských práv, ale bohužel Barnevernet i soud tady toto použili jako jeden z argumentů. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a v rámci dnešního pořadu Hovory u klábosnice je naším hostem Eva Michaláková v Norsku. My si zahrajeme písničku a po písničce budeme pokračovat v druhé polovině dnešního pořadu. Hezký večer. Písnička nám dohrává, takže nás tu máte opět zpátky v druhé polovině dnešního pořadu Svobodného vysílače CS, studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek v cyklu pořadu Hovory u klábosnice. Naším exkluzivním hostem dnes je Eva Michaláková. Co se týče advokátů v Norsku, jsou placení státem nebo si musela hradit výlohy na obhajobu z vlastních zdrojů? Já jsem první advokátku měla placenou zadarmo, ta byla vlastně placena státem. Druhou advokátku jsem si platila já sama a třetí advokátku paní Jane Fjellstedt, ta je placená z petiční sbírky. Pomáhají ti tedy přátelé, rodina a všeobecně norské úřady, včetně samotného Barnevernu, jak ti se k vám chovali konkrétně? Anne Špíler, která vám děti odebrala? Ta se chovala, já nechci se do rádia vyjadřovat sprostě, ale i když řeknu jako sketa, tak je to stále slušný výraz. Ano. Protože já jsem té paní věřila, já jsem byla ze začátku naivní a věřila jsem, že Barnevernet skutečně pomůže, protože tahle paní mi říkala, že Barnevernet pracuje na tom, abych já byla umístěna v domově pro děti a pro matku. Ten domov se jmenuje Stiftelsen Vilde. Potom jsem byla postavená před tu věc, že Barnevernet nemá ekonomické prostředky, aby provedl tady tuto akci. A pak se stalo to, že přípravná pěstounka přišla s obviněním, že ex-manžel měl zneužívat děti a že jsem měla děti zneužívat také. Pak byly na případ jmenování nezávislí psychologové, nezávislí v tom smyslu, že byli až moc závislí na spolupráci s Barnevernem a nebyli nezávislí ani jeden na sobě, jeden na druhém, protože tito nezávislí psychologové byli životní partneři. Protože už v té době jsem byla v kontaktu s více rodiči, jak norskými, tak i českými, kteří měli problémy s norským Barnevernetem, kteří mi poradili, abych si nahrávala schůzky, protože Barnevernet může psát naprosté nesmysly a popisovat situace na schůzkách podle svého, tak jak se vůbec nestaly, nebo připsat rodiči, že měl říct to či ono, přitom rodič to vůbec z pusy nevypustil, což se mi poté ověřilo, protože když jsem vyžadovala zápisy ze schůzek s dětmi a srovnávala jsem potom i s mými nahrávkami, tak se ukázalo, že tato rada byla velmi cenná, protože nahrávky a dokumenty, po srovnání nahrávek a dokumentů vyšlo najevo, že hodněkrát Barnevernet situaci převrátil podle svého a také i nezávislí psychologové, když se děti vyjádřili a vyloženě mi řekli, že mě mají rádi nebo že se chtějí vrátit domů, tak nezávislí psychologové toto převrátili nebo ani to nezmínili ve svých dokumentech a pokud to zmínili, tak to zmínili v tom smyslu, že děti to řekli kvůli tomu, že se to od nich očekává v té situaci. A ty jsi si pořizovala, Evi, tedy audiodokumentaci nebo i audiovizuální dokumentaci i video? Já jsem si pořizovala dokumentaci na diktafon a dělala jsem si fotky ze schůzek s dětmi. A několikrát potom, co jsem objevila to, že Barnevernet si situaci převratí podle svého a že připisuje rodičům výroky, které rodiče vůbec neřekli, tak jsem na svou vlastní iniciativu říkala Barnevernetu, že vyžaduji videozáznam ze schůzek. Jenže Barnevernet toto neprovedl ani na několikateré upozorňování. A já jsem si tedy byla nucená veškeré setkání s dětmi nahrávat na diktafon. Ten audiomateriál neodkryje všechna ta gesta a různá jako přeláchování dětí k tobě, že jo, na rozdíl právě od toho videomateriálu, což tam bylo potřeba, že jo, tohleto, aby bylo vidět, aby bylo patrné z toho. Tam, kde právě tady o toto, že na zvukovém nosiči je zachycené to, co bylo řečeno, zatímco na videonosiči je zachyceno i to, jaký má rodič kontakt, oční kontakt nebo sociální kontakt s tím dítětem, jestli dítě k rodiči samo přijde nebo jestli je ten kontakt vynucený. Přesně tak. Do celého případu byli nasazeni nezávislí takzvaní psychologové, už si tady částečně zmínila, v uvozovkách nezávislí. Vnesli do kauzy nějaké světlo, protože oni vlastně nikdy neviděli ty děti v přirozeném prostředí vás jako rodiny v podstatě, takže ani nemohli. Oni neviděli děti v rodině, protože oni se do toho případu dostali až po té, co děti žili 3 či 4 měsíce odloučení od rodiny. Ano, ano. Takže oni nebyli postaveni do té situace, aby děti viděli v přirozeném prostředí rodiny se mnou a s ex-manželem. V květnu 2011 byla podána 2 trestní oznámení, která začala prověřovat policie. Pozoruhodné bylo, že v roce 2013 byla tato oznámení odložena, aniž by policie kohokoliv obvinila. O co šlo v těchto smyšlených oznámeních? Tak bylo to nařčení z toho, že dětem měla být ukazovaná pornografie, což policejní vyšetřování vyloučilo. A potom já jsem při výslechu přiznala, že jsem děti, když byly zlobivé, nebo nechtěli poslouchat, takže jsem je plácla na zadek. Já to si ještě nevěděla, že se to nesmí tam. No to jsem nevěděla, že se to nesmí, ale tohle dělal mimochodem i ex-manžel. Pokud děti byly nezvladatelné a po několikátém napomenutí neposlechli, tak dostali plácnutí na zadek. To bylo k těmto případům. K tvému rozhodu s manželem Josefem došlo 7. ledna 2013. Proč jste se rozvedli? Hrálo tam roli skutečnost odebrání dětí, nebo šlo i nějaké osobní záležitosti, které tu samozřejmě sdělovat rozhodně nemusíš? Tam šlo obě dvě stránky. Nejdříve šlo o to, že jak na doporučení advokátky, tak i Barnevernu jsem se od ex-manžela odstěhovala, protože mi byl slibován ten pobyt v domově pro matku a děti. Jo. A poté, co jsem se dozvěděla o ex-manželově minulosti a jeho psychických problémech z minulosti, tak to byly i ty osobní důvody. Tam šlo o to, že mě zamlčel svoji minulost a já si myslím, že tyhle ty věci jsou naprosto zásadní ve vztahu a já si myslím, že tohle mi měl sdělit. Určitě. Úvodem pořadu jsme zmínili počet odebraných dětí v Norsku, který z celkového počtu milionu dětí v Norsku představuje 200 000 dětí, čili 1/5. Jsi v kontaktu třeba i s jinými rodiči, kterým byly děti Barnevernem rovněž odebrány na základě absurdních příčin? Ano, já jsem v kontaktu s více Čechy, ale oni si nepřejí medializaci, ale já jsem i v kontaktu s paní rodinou, s holčičkou, s tou rodinou té holčičky, která byla odebrána v Norsku. Její babička se mimochodem zúčastnila demonstrace v Praze. To je ta, o které jsem na začátku rozhovoru mluvila, že i když už asi 2krát vyhráli soudní jednání, tak Barnevern se neustále odvolává a tu holčičku nechce vrátit rodičům do péče. Můžeš, Evi, uvést několik důvodů, proč těm rodinám, se kterými jsi v kontaktu, byly odebrány děti? Z jakých důvodů? Tak například, co vím, tam používají, že tam je malý oční kontakt, nebo u spousty rodičů používají třeba, že špatná ekonomická situace nebo minulost rodiče, pokud třeba rodiče měli jako mladí problémy s drogami nebo s léky, s alkoholem, tak je úplně jedno, jestli ten člověk je dnes zdravý, pokud má správné testy, pokud má testy bez přítomnosti drog. Jim je to úplně jedno. Pokud ten člověk měl jednou problémy, tak jakmile se Barnevern na toho člověka zavěsí, tak to jede. Jasně. Také i lidé, kteří byli jako děti péči Barnevernu a dospěli. Jakmile tyto lidé, co se týká žen, otěhotní mužů, jakmile založí rodinu, tak znovu mají Barnevern na krku a znovu jsou pod dohledem. Jo, takže se to opakuje o generaci dál, to celé kolečko. Ano. A zaznamenáváš nějaký výskyt zvýšeného počtu sebevražd, jednak tedy i u dětí, ale i u rodičů, kteří trpí tím, že jim byly děti odebrány. V Norsku samozřejmě se ty informace tají, ale je něco takové k dispozici? Ano, samozřejmě spousta rodičů, kteří tuto situaci neunesou, kteří jsou tak dole z té situace a kteří nejsou schopni bojovat, protože ten boj je opravdu dlouhý a Barnevern používá proti rodičům cokoliv, aby je zlomil. A tady jde o to vlastně, že ten rodič je psychicky na dně, ekonomicky na dně, protože veškeré výdaje za advokáty, psychické vyšetření, psychologické vyšetřování případu policie, člověk dostane deprese, je smutný, není schopen fungovat, tady jde o to. A lidé, kteří padnou na úplné dno, tak přežijí tu věc tím, že chtějí uniknout z reality a vezmou si život. Ty rodiny nechtějí samozřejmě své případy publikovat. Myslíš si, že je jim skutečně vyhrožováno Barnevernem, že v případě publicity své děti nikdy neuvidí? Některé rodiny ty případy samozřejmě publikují, ale jsou potom za to potrestány tím, že mají třeba zmenšený počet schůzek s těmi dětmi nebo jim zamítnou schůzky úplně. Takže existují v Norsku skupiny rodičů protestující proti tomuto systému, které volili společný postup. Ano, tady je v Norsku velmi často demonstrace, jak v Oslo, v Trondheimu. Jsou to i velké demonstrace, jsou to i malé privátní demonstrace, ale lidé tady už se začínají stále více ozývat. Takže to přináší určité ovoce, ta medializace. Ano, tady už o situaci v Norsku začaly psát i světové deníky, tak lidé se samozřejmě začínají stále více ozývat a žádají o změnu systému. Tak to je skvělé, to je skvělé. Tak doufejme, že to i zdárně přispěje k tvému případu. Vraťme se zpátky k tvému ale případu. Jak jsi se s odebráním dětí vyrovnávala ty v první dny? Muselo to být opravdu jako zlý sen, zoufalá situace, cítila jsi nějaké východisko? Já jsem byla hodně naivní potom, protože já jsem věřila té pracovnici Barnevernu, že věc se prošetří a děti se vrátí domů. A čím déle to trvalo, tak jsem byla více a více na dně a tehdy jsem v průběhu asi 14 dnů či měsíce zhubla o 10 kilo, protože jsem nebyla schopná spát, jíst. Jak dlouho po odebrání dětí vám bylo umožněno se s nimi setkat? 3 dny. 3 dny. 3 dny po odebrání dětí, nebo 4 dny po odebrání dětí byla vlastně ta první schůzka, na kterou jsem šla společně s ex-manželem, abych viděla, jestli se děti ex-manžela skutečně bojí. Ano? Ano, děti se chovaly přátelsky a tam došlo k té situaci, kdy mé děti byly vytrženy z náruče a kdy Denísek se začal dusit. Mm-hmm. A ty schůzky fakticky probíhaly v té rovině, že děti se chtěly pořád vrátit. Bylo to patrné, bylo to evidentní z toho. Ano, ty schůzky, když byly časté, tak děti vyjadřovaly lásku, říkali mi mami, kreslili mi srdíčka, dávali mi dárečky. A i u té první přípravné pěstounky, když jsme s dětmi, když jsem děti brávala na procházky, tam je pláž u ostrova Utoja, tak mi kreslili srdíčka do písku a povídali mi, že mě mají ve svém srdíčku. A tam jednou nastala taková situace, že já jsem byla v práci a slyšela jsem o tom, jak Anders Breivik střílel na Utoja. A já jsem se bála o mé děti, tak jsem se zkoušela skontaktovat pěstounku a několikrát jsem ji volala na telefonu. Ona mé hovory neustále odmítala. A poté já jsem skontaktovala Barnevernet a až večer, pozdě večer jsem se dozvěděla, že pěstounka volala na Barnevernet a stěžovala si, že jsem jí několikrát volala. A proč jsem jí volala, když je na dovolené s dětmi ve Švédsku? To je neuvěřitelný. A jak často jste mohli děti vidět zpočátku? To myslím, to bylo každý týden? Ano, já jsem je mohla vidět každý týden, ale potom, co ta pěstounka přišla s těmito naštěními, tak potom to bylo stále méně. Potom to bylo 4krát do roka, 2krát do roka, teď už vůbec. Teď už vůbec. A Barnevernet neakceptoval ani to rozhodnutí soudu, když ty schůzky měly být 4krát do roka nebo 2krát do roka. Neustále přicházeli s nějakými výmluvami, že Denísek nechce vidět rodiče. Potom jednou se vyjádřili o tom, že Denísek se vyjádřil tak, že si přál vidět dědečka. Tehdy můj táta přijel do Norska a byli jsme pár metrů od budovy Barnevernu, tam, kde se děti měly setkat s mým tátou. A najednou mi zvonil telefon a bylo mi sděleno, že nesehnali překladatele a potom, že Denísek si nepřeje vidět dědečka, takže mi byly sděleny 2 různé důvody, proč. A při jedné schůzce jsem měla možnost, že když jsem proti tomu protestovala, že proč můj otec nemůže vidět vnoučata, tak tehdy mi dali na vybranou, že neuvidíme je oba dva, ale že mohu je vidět já sama, ale nesmím říct dětem o tom, že dědeček je v Norsku. Takže můj táta mi tehdy předal dárky, které měl pro děti a já jsem šla na schůzku s dětmi a nemohla jsem ani dětem říct, že jejich dědeček čeká o pár metrů dále ve městě. A při schůzkách jsem ani s dětmi nemohla mluvit o mojí sestře, o bratranci, o sestřenici. Neustále jsem byla upozorňována na to, že když jsem s dětmi, takže musím mluvit o situaci, jaká je teď a tady, ne o minulosti. Když jsem dětem ukazovala fotky z té doby, kdy jsme žili spolu, kdy jsme byli na návštěvě u mé sestry nebo s dědečkem dětí, když jsme byli v tom dinosaur parku nebo v zoologické zahradě v Hodoníně, tak Barneven toto odmítala. Vždycky mě upozorňovala na to, že mám mluvit o situaci, jaká je teď a tady, nebo bude schůzka přerušena. A co vlastně způsobilo, Evi, že ti schůzky s dětmi zakázaly úplně? To, že soudní jednání v Norsku nikam nevedla a Barneven se choval stále a stále opuzlejším způsobem. A já jsem chtěla jednak varovat další rodiče, a proto jsem se obrátila na české úřady a na média v České republice. A toto bylo použito potom proti mně. Jak odebrání vnímají samotné děti? Máš možnost zjistit, jak se jim vůbec daří, co dělají, co si myslí? Ne, já nemám o dětech žádné zprávy, nevím, jak se jim daří ani po zdravotní stránce, protože advokátka se snažila získat zdravotní dokumentaci a Barneven odmítá zaslat zdravotní dokumentaci. A já se velmi bojím o stav staršího syna, protože s těmi zdravotními problémy, co on měl, mám velké obavy. A při těch schůzkách s Barnevenem, i když byli přítomní zástupci z České republiky, pan Házenkov a paní Chalánková, tak my jsme se ptali na důvody, proč děti rozdělili od sebe, proč aspoň nemohou u pěstounů vyrůstat a být společně jako bratři. Na tu otázku nám nikdy nebyl schopen nikdo odpovědět. Když porovnáš schůzky s dětmi těsně po odebrání a nyní, jaký tam pozoruješ rozdíl nebo nějaký posun? Krátce po odebrání ty schůzky byly vřelé, děti ke mně vždy přiběhly, obejmuli mě, bylo tam spousta citů, vykládali mi, že se chtějí vrátit zpět, kreslili mi srdíčka, říkali, že mě milují, plakali při tom, když měli odjíždět, nebo ručičkou ukazovali na sklu auta, ukazovali srdíčka, nebo posílali vzduchem pusinky, mávali mi, oslovovali mě mami. A teď při té poslední schůzce, při těch posledních schůzkách, tak jak Denisek, tak Davídek, neoslovovali Evo. A když já jsem na to reagovala, říkala jsem, že se sice Eva jmenuju, ale že já jsem je nosila bříšku a že jsem je porodila a že jsem jejich máma, tak pracovnice Barnevenu mě přerušila a řekla, že o tom to nemám mluvit, protože děti mají za matky teď pěstounky. Máš zprávy o tom, že ti pěstouni tvé děti nějak proti tobě manipulují? Nebo máš takový pocit? To se mi také potvrdilo, protože při zkusce, když jsem se setkala s Davídkem, tak Davídek mi jen tak mimochodem během zkusky z něj vypadlo, že jeho maminka, tím myslel tu pěstounku, mu o mě říká, že já jsem zlá, ale že on si to nemyslí. To je nahráno na zvukovém nosiči ze schůzky, takže tohle to je doložitelné. A také, co se týká Deniska, tak já jsem dětem poslala přívěšek, fotku, kde jsme spolu. Nechala jsem zhotovit dětem takový přívěšek na krk, kde jsme spolu, napsala jsem tam Denisku miluji tě máma a Davidku miluji tě máma. A Denisek se mi svěřil, že ten jeho je zničený. A prosil mě, jestli mu to mohu poslat znovu. Nebo i když jsem dětem dávala na schůzkách různé dárky, tak Denisek se vždy díval, jestli má stejné dárečky jako Davidek. A já jsem jim jednou koupila takové, to jsou hračky pro děti, to je taková kamera, kterou mohou děti dělat videozáznam a mohou i dělat fotky. A já jsem ji koupila oběma dětem, aby si děti při tom, když se setkají, aby si mohli ukazovat fotky, kde byli, co zažili. A Denisek si mi stěžoval, že ta jeho je rozbitá. Potom se stalo například to, že přišly vánoční svátky a já vždy dětem, ať už jsou Vánoce nebo děti mají narozeniny, tak já jim posílám vždy balíčky s dárky. A tehdy byly Vánoce a já jsem dětem poslala dárky a balík mi přišel zpět, protože pěstouni se ani neobtěžovali ten balík na poště vyzvednout. Kdyby na tu poštu došli a řekli, že třeba Denisek si nepřeje vyzvednout ten balík, tak by tam bylo napsáno, že ten balík je reklamován nebo vrácen, ale tam bylo napsáno, že prostě příjemce si ten balík nevyzvedl. A když jsem toto napadla u soudu, tak to omluvili tím, že prostě chabou omluvou, že neměli čas nebo že to zapomněli. V lednu 2015 si se prý od Barnevernetu dozvěděla o návrhu staršího syna, aby byly tvé schůzky zkráceny na 15 minut. Skutečně si tohle starší syn přál, nebo se jednalo o nějaký úskočný manévr zase Barnevernu? Já tomuto nevěřím, že si to můj syn přál, protože já jsem od Barnevernu slyšela spoustu lží a když jsem potom mluvila s Deniskem a slyšela jsem od něj, co mi říkal, tak to byl naprostý opak. Například, mohu zmínit jenom jako malý příklad. Když se můj táta viděl s Deniskem a s Davidkem, tak Denisek se jej ptal, ne, to byl Davidek, protože tehdy on byl maličký, tak se jej ptal, že proč nepřijela babička. A babička, ona, moje máma, ona má problémy s páteří, protože měla úraz páteře a ona nevydrží dlouhou cestu autem nebo letadlem. Tak můj otec mu tehdy řekl, že babička má problémy se zády, takže proto nepřijela. Ale že je doma a že obě dvě děti má velmi ráda a že jim posílá pozdrav. A potom, když jsem byla na schůzce s Barnevernem a pěstounkou, tak pěstounka řekla, že jí údajně můj syn řekl, že babička nepřijela, protože žije v nemocnici. Jo. A když jsem měla poté příští zkusku, tak jsem se syna zeptala, jestli řekl pěstounce, že babička leží v nemocnici a syn tady toto popřel. To je na zvukovém nosiči. Také doložitelné. Podle informací z 23. ledna 2015 byly děti odebrány na základě znaleckých posudků, ve kterých ti psychologové nedoporučili děti vrátit do výchovy. Oba posudky vypracovali psychologové Ida Brancéková a Stiktor Steinson, kteří spolupracují s Barnevernetem, ale jsou i partneři v osobním životě. Přesně to už si tady zmiňovala. Ano. Takže psychologové spolupracují s Barnevernem, asi půjdou Barnevernu na ruku. Šlo tady o naprostou frašku, naprostou šaškárnu. Já jsem potom, co mi děti odebrali, tak já jsem chodila k psychologovi také, protože já jsem nebyla schopná normálně v životě fungovat. Ten psycholog se jmenuje Perkold a velmi mi v začátcích pomohl, abych byla schopná pokračovat v životě. Tento pán také byl mým svědkem u soudu a napadl posudky těchto nezávislých psychologů, když řekl, že nejsou nezávislé, protože když on píše posudky na některé lidi, tak není vůbec v kontaktu s Barnevernem. A on mi posudek napsat nemohl, protože on byl můj privátní lékař, ale když jsem předložila u soudu posudek od českého specialisty, od pana doktora Šturmy, tak soud tento posudek odmítl se jim zabývat. A přitom tento posudek byl naprosto stejný jako posudek mého osobního psychologa, pana Kolda. Ano, ano. Norské úřady také oznámily, že by děti měly být dány do adopce, co ale znamená, že by tě nejprve museli zbavit rodičovských práv, což se stalo na začátku prosince roku 2016. Lze tohle vůbec pravomocně vykonat z vůle norských úřadů bez tvého přičinění? Oni k té adopci použili to faktum, že já jsem odmítla vydat české pasy. Já jsem norské úřady už několikrát informovala o tom, že já podle českých zákonů nemohu vydat české pasy do rukou cizím lidem, pěstounům či norským úřadům, protože české pasy jsou majetkem České republiky a také z České republiky byla doručena nota ohledně českých pasů. Pokud já bych vydala české pasy mých dětí do rukou cizím lidem, já bych se provinila vůči českým zákonům. Barnevern tady toto použil znovu proti mně. Čeští právníci chtějí premiéra Bohuslava Sobotku požádat o tvou diplomatickou ochranu v Norsku. Stalo se tak už, nebo se premiér Sobotka snaží od tebe distancovat, jednoduše si nechce pálit prsty? Já mám z celé té situace spíš smíšený pocit. Tímto nemyslím paní Chalánkovou nebo pana Zdechovského nebo pana prezidenta Miloše Zemana. Já tímto myslím jiné lidi a ti lidé, o kterých mluvím, ví, které lidi myslím. Ano, ano, jasně, kulantně řečeno. Ministr zahraničí Lubomír Zaorálek označil rozhodnutí norské komise za nehorázné a taky chystal notu norské vládě. Selhala i tato cesta? Ano. Ministryně práce a sociálních věcí paní Marksová-Tominová prohlásila, že česká vláda nemá žádné nástroje k tomu, aby mohla tlačit norské úřady k propuštění tvých dětí. Dělá si snad ona legraci, nebo vědomě lže, protože česká norská vláda má možnost například předvolat si norskou velvyslankyni, protestní noty nebo třeba odvolat našeho velvyslance v Norsku nebo nějaké sankce. Prostě nechtějí si to čeští politici rozházet u Norů? Ano, já si myslím, že tady jde spíše o to, že čeští politici si nechtějí to u Norů rozházet a já si myslím, že Česká republika má prostředky na to, aby děti z Norska vymohla. Na začátku června 2015 se český prezident Miloš Zeman písemně obrátil na norského krále Haralda V. s výzvou k rychlému vyřešení celé kauzy. Jak tento dopis komentovali norské úřady, norská média, pomohlo to nějak nebo vůbec? Tak on dostal na dopis odpověď od norského sekretáře krále, ale znovu tam byl odkaz v tom smyslu, že spadá to pod tu oblast Nedrejkera, to je Barnevernet, který o věci rozhoduje. Dokonce v lednu 2016 v pořadu Partie televize Prima Miloš Zeman uvedl, že má připravený návrh mezinárodní smlouvy, podle které by české děti v Norsku měly být vraceny rodičům. V jakém stavu se nachází ten návrh smlouvy? Protože se zdá, že to jaksi úplně utichlo, ta tvá kauza je z pozice prezidenta České republiky. Na tuhle otázku bohužel nemohu odpovědět, protože nemám dostatek informací. Ty jsi to zmínila, Evi, europoslance Tomáše Zdechovského, ten navrhl vyhoštění norské velvyslankyně, o kterém prezident Zeman prohlásil, že to není špatný nápad, ale později tento svůj výrok označil za nadsázku a doporučil ti právě, aby ses obrátila na Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku. Premiér Sobotka také přislíbil pomoc ohledně tohoto soudu, takže čeští politici prostě zbabile kryjí sami sebe. Takže ty nejsi v nějakém oficiálním kontaktu třeba s panem prezidentem Zemanem a dalšími osobnostmi? Já jsem panu prezidentovi samozřejmě poslala děkovný dopis za to, co udělal pro mne a pro mé děti, protože jeho postupu a kroků si velmi vážím. Podle tvé právničky Dory Bokové je postup Barnevernu promyšlený. Nejprve omezit kontakt dětí s rodinou, poté posílit vztah dětí s pěstouny tak, aby pěstouni postupně rodinu nahradili a tím bylo umožněno pěstounům s dětmi neomezeně manipulovat. Přikláněla by ses k tomuto výkladu, nebo jaký máš z toho všeho pocit? Ano, já se k tady tomuto výkladu přikláním, protože není možné, jak chce Barnevern a jejich psychologové posuzovat pouto děti k biologickým rodičům, když biologický rodič má možnost děti vidět minimálně. Tam je přeci samozřejmě, že pokud dítě je drženo u pěstounů bez jakékoliv možnosti vidět či slyšet své rodiče, tak to dítě k ním nějaké to pouto jistě získá. Aha. A ten vztah k tomu rodiči, pokud to dítě nevidí svého rodiče od té doby, co je maličké, tak ten rodič pro to dítě jistě stále zůstane rodičem. To dítě potom, jakmile dospěje, tak většina z těch dětí v pěstounské péči hledá své biologické rodiče, v což já také doufám, že pokud to dopadne tím nejhorším způsobem, takže se s dětmi uvidíme, jakmile dospějí, ale tady jde o to, že Barnevern používá jako argument to, že děti nemají pouto ke svým rodičům, ale je to sám Barnevern, který způsobuje to, že to pouto mezi rodiči utlumí. Že to pouto mezi těmi rodiči vlastně utne sám Barnevern. Jak lze posilovat pouto mezi rodiči a dětmi, které jsou odebrané, když rodič nemá možnost kůzek a jakéhokoliv kontaktu? Přesně tak. A také i jedna malá poznámka. I když ten rodič tu možnost toho kontaktu má, jakoukoliv, i tu minimální, a není mu dovoleno mluvit o jiných členech rodiny, není dovoleno mluvit o minulosti, připomínat výlety, na kterých s dětmi byli, nebo mluvit pouze s dětmi o tom, jak vyrůstali, jaké byly jejich první slovíčka, nebo to je strašný, co jsme dělali, kam jsme jezdili, nebo pouze přijít s fotoalbumem a říct mu, tady ti bylo tolik a tolik roků, tady si s tím a s tím, tady si sestřenici, se bratrance. Tak okamžitě je člověk přerušen, tak jak je možné tu pouto zachovat? Vám vlastně není dovoleno vůbec být samotní a není dovoleno ani vracet se k nějakým tématům do minulosti. Prostě, jak si uvedla, jenom řešit přítomnost a takové ty plytké komunikace bez nějakých citových vazeb a emocí a tak dále s dětmi. Když já jsem měla setkání s dětmi, tak pěstouni seděli pár metrů ode mě a ta pracovnice Barnevernu, pokud tam byla jedna, tak to bylo štěstí, ale ale většinou tam byly 2, 3. Aha. Takže pokud si člověk představí tu situaci, že s biologickým rodičem sedí dítě, pěstouni a ještě další lidé, kteří celou tu situaci pozorují. Tak tam byly i pěstouni, tam nebyly jenom pracovníci, tam byly i pěstouni, jo, dokonce. Tam byly pěstouni, protože tam potom, co vzešly ty podezření, že já údajně chystám u nás děti a že jsem měla kontaktovat Rudkovského z Polska. A na to jsem se chtěl zeptat, dobrý. Tak to byla tehdy ty 2 poslední schůzky s Davidkem. Ty byly provedeny takovým ponižujícím způsobem, že já jsem při příchodu musela odevzdat mobil, foťák, byla jsem podrobená tělesné prohlídce a v té místnosti byli přítomní pěstouni, pracovnice Barnevernu a já jsem nemohla do místnosti vzít si ani... To, co ještě je hrozný, je to, že kdyby Barnevern pracoval s tou rodinou a ekonomicky ji podpořil, tak je to vyjde mnohem méně, než to, aby rvali peníze těm pěstounům, platili jim dovolené, platili příspěvek na auto. Tohle nikdo pro biologickou rodinu neudělá tady. Jakože Barnevern podporuje ty pěstouny a cpe jim peníze? Ano, a já nevím, jestli jsem to publikovala já na Facebooku, nebo jestli to byla Jordánka, nebo některý z těch norů, ale v jedných norských novinách, nevím, jestli to bylo VG nebo Dagbladet, tak tam mluvila bývalá zaměstnankyně Barnevernetu, která byla znechucená tím jednáním Barnevernetu a postupy Barnevernetu, jak ji říkali, jakým způsobem má popisovat rodiče, jakým způsobem má očerňovat rodiče, aby dítě nedostali a navíc ještě i to. V tom případě je zřejmé, jak to je až sarkastické, jak ta pěstounka Davidka před soudem řekla, ona nemá děti. Ale před soudem se vyjádřila, že ona si vždy přála adoptovat dítě, třeba i z Afriky. Takže byla ráda a v podstatě jí to vyhovovalo. Takže Barnevern, pokud tomu správně rozumím, si vypracovává postupy nějaké interní pro ty pracovníky, jakým způsobem mají postupovat direktivně vůči těm rodičům, jak je očerňovat a tak dále. No, mně se to tak zdá, protože když jsem si pročítala dokumenty těch rodičů, kteří jsou postiženi odebráním dětí, tak některé pasáže v těch dokumentech jsou naprosto identické. Tam jsou vlastně pozměněny jenom jména dětí, jména rodičů, datumy. A zbytek je stejný. A ten Barnevern, oni se schovávají za takovou formulku, že det beste for barna, jako nejlepší pro děti. Oni se řídí podle knihy jedné norské spisovatelky, ta se jmenuje Kari Kilen. A ta je vlastně tou hlavou té ideologie Barnevernu, která popisuje, jak se mají rodiče chovat k dítěti a jak má Barnevern jednat. Lidé proti ní také protestovali. Je také spousta článků na internetu a videí. Takže ona fakticky stvořila tu ideologii toho Barnevernu. Ty, Evi, v Norsku žiješ nadále. Kde pracuješ? Je těžké se tu vůbec protlouct, nalézt dobře placenou práci, nějak se uživit v této tíživé situaci? To záleží na tom, v které oblasti člověk žije nebo v jakém odvětví člověk pracuje. Já jsem z České republiky, já mám vystudovanou ekonomickou, střední ekonomickou školu a jazykovou školu, ale já nechci dělat účetní. Nechci pracovat jako účetní. Já mám raději práci, kde každý den je jiný. Ano. Práci, která je rozmanitá. A ve školce a ve škole tuto možnost mám, protože pracuji s dětmi od batolátek až po 15-leté děti. Čím je tvůj pobyt v Norsku podmíněný? Pokud ti budou děti vráceny, chceš se vrátit zpátky na Moravu do Hodonína? V podstatě jediné, co tě v Norsku drží, jsou tvé děti, jestli tomu správně rozumím. Ano, tak já samozřejmě kladu váhu na to, že děti k pěstounům mají určité pouto, takže mně je jasné, že by to nešlo hned, že i to vrácení do péče, že by muselo být postupné. Kdyby jsme se s dětmi setkávali, děti by u mě přespávali, lékaři nebo zůstali několik dní, poté by se zase znovu vrátili k pěstounům, ale i potom, pokud by děti byly vráceny úplně do mé péče, tak já nejsem taková hyena, že bych ty vztahy s pěstouny naprosto přerušila, protože je mi jasno, že děti k těm pěstounům získaly určité pouto, takže jistě bych chtěli zůstat s nimi v kontaktu, ať už to bylo jakékoliv. Ale samozřejmě, kdyby se mi děti podařilo dostat do péče, tak bych ráda odešla zpět do České republiky. Takže tady pořád panuje ta obava, že by se něco podobného mohlo opakovat i znovu. Kdyby se děti podařilo dostat ze spáru Barnevernu, potažmo pěstounské rodiny, máš zajištěné nějaké podmínky třeba pro návrat? S tvou energií si myslím, že nebudeš mít problémy postavit se tady v České republice na vlastní nohy, máš tady rodinu, přátelé, tak nebylo by to takový problém? Moje sestra má velký dům, takže já bych po určitou dobu jistě mohla zůstat u ní a potom, jak bych se postavila na vlastní nohy, tak samozřejmě bych si našla vzdělání buď ve školství nebo kdekoliv. Já nejsem člověk, který by musel mít pouze práci v jednom odvětví. V době internetu by mohly děti zůstat v kontaktu s norštinou i tady, ale myslíš, že by byla nutná nějaká, řekněme, terapie, aby si děti zvykly na nové prostředí, osvojili si češtinu a tak dále? Nebo děti, už oni česky? Děti česky mluvili. A děti myslím, česky teď nebo na poslední schůzce, tak? Na poslední schůzce, jestli tu češtinu si nějakým způsobem udržují. Na poslední schůzce už Davidek nemluvil česky. Když jsem mu četla české katalogy, tak on trošičku rozuměl, to ano, stále, ale jak pěstouni, tak Barnevern bojkotují právo dětí a povinnost pěstounů učit a zachovat českou kulturu dětí a učit děti český jazyk. Jim nerozumí, ne? Třeba tomu jazyku. Tak to jim může vadit třeba. A tam je i to mínus, že děti jsou jeden od druhého oddělení, takže oni nemají možnost používat ten český jazyk. Ani jeden s druhým. Tak Evi, závěrem. Myslíš, že je Norsko vhodné pro výchovu dětí, pokud bys měla něco vzkázat rodičům, kteří se rozhodují usídlit se právě v Norsku a začít zde vychovávat svoje potomky? Myslíš, že je Norsko vhodná země pro výchovu dětí? Já si myslím, že záleží na tom, kde se nacházíte, v jaké oblasti Norska se nacházíte, protože jak jsem zmínila, tak zde v severním Norsku já jsem potkala také člověka, který pracuje pro Barnevern, ale je to naprosto normální člověk, který má srdce na pravém místě a je mu jasný, jakým způsobem pracuje Barnevern v Nedre-Eiker. Ale rodičům mohu vzkázat, vyvarujte se tělesných trestů dítěte, nepijte alkohol v přítomnosti dítěte, nehádejte se v přítomnosti dítěte, nemluvte sprostě v přítomnosti dítěte. A pokud získáte jakékoliv podezření ze školky, že školka si stěžuje na vaše chování nebo na chování dítěte, nebo má jakékoliv podezření, zbalte dítě a co nejrychleji se vraťte do České republiky. Tak to byl příběh Evy Michalákové, ženy, které byly odebrány děti na základě smyšlených absurdních příčin, které se nikdy nepotvrdily, a takovýmto způsobem pracuje norská soukromá organizace sociální správy Barnevernet. Evi, já ti moc děkuji, že jsi si nás udělala čas. Doufám, já si myslím, že naděje umírá poslední a já pořád mám tu víru a nechci se vzdát. My ti budeme, Evi, držet palce maximálně, pokud bude nějaký zvrat v této kauze, tak určitě se spojíme a natočíme zase další pořad, protože je nutné informovat lidi o tom, že opravdu se nezdáváš a že ti opravdu všichni fandíme maximálně. To byla Eva Michaláková. My vám, vážení posluchači, děkujeme rovněž za poslech, že jste si poslechli náš pořad až do konce a samozřejmě tento i další pořady můžete stáhnout jednak na stránkách svobodný-vysílač.cz nebo z archivu kanálu YouTube. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi příště těším opět naslyšenou. Hezký večer.